To bude si hodně dobře. Ne, já bych si. Jste slušet. Jak se? Já, ty vole, já už nebudu pít. Ještě na poblití, vole. Ne, běž tam. A po extrádu, vole. A já se už bráno. Tak jsem byl tažený. V pořádku. Ať ta čočka se zamlžila, vole. To je pít. Pojďte mi teď jedno. Orchestr, vole. Hej, jsou už je fakt blbě, vole. Já jediný, co mám v žaludku, tak vodu, vole. Jo, vole. Očinice a půjdu dovnitř, vole, už, jo. Finito, já už si finito. Já už jsem finito, vole, ty už toho bolí žaludku. Pedro, pij taky ještě, vole. Napiju a poblu. Běžte, vole. Běžte. Jak mi tam dube, vole. Piče, ty potřebuji, co jsem, vole. Kasku. Jo, to bude, vole. A je kapá, vole. Steluješ. Pičo. A ta druhá flaška. Takže. Kapá. Ty kamery. Pobliu. Ty jsi poblil? Píš to. No to jo, vole. V sobě mám piče 2 litry a to mám dopít, ne? Pičo, já tu, vole, já jsem tak vodárna úplně, vole. Ty máš nákladovou trobitu? To je piča. Jde, si zapadl ještě jedno, nechávám to. Ty pičo, to je hovado, vole. Tak nám někde jedno napřed. Pičo, jsi úplně přesný, vole. Já už taky, vole. Ty tam máš kusek. Ještě tam mám kusek, vole. Ne, vole, já nemůžu. Taková šabla. Hej, kdo je tady, vole, sladká? Rychle, vole, už. Nestůj tam. To je dlouhý video, vole. 3 minuty. Já už nemůžu dávat. Já nemůžu už, vole. Už se poblil, vole. Tak on to bude zabrat. To já už ani nemůžu, vole. Já ne, no. To zavejde, vole. To tam třeba. A on tam bublil na piča, vole. To už není dobrý, vole. To ještě dopiju. Tady přece nemůžeme nechat. Ej, vole, já se furt to hodí, vole. Já se chci dát. Dělej, vole. Jako tady vypadají tak 15 litrů aspoň tady. Pičo, 15 litrů, vole, nějakých 8. No prostě každý litr. Ej, já se pobliju asi. Ne, oni dva neostali. Tak ne, tak to bylo jenom takový, vole. Pojď to zpít. On tě zení, tak dobrý, vole. Tady máš. To ještě, jo. Pičo, Ještě tam to vypij. to zpítení to jde ven, vole. To je moc promíchaný, vole, to. Tolik, ty pičo. Fraj, Tak ten bude, vole. Ej, ty vole,